Daj mi text takto, aby ho videl. Ideme na to? No, bezpečne. Dobre, poď. Jede. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá sníh, budou Vánoce. Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Už slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, Hrávaš to? Hrávaš to? haleluja. Zavrť sa bokom trošku. Ježíš na kříži strápený Zaťapšaj si. se usměje na ty, co zázrak uvěří, na ty, co zpívají. A včio. Haleluja, haleluja. Nepůjde beránku náš. Jak jsi to tam nedal? Beránku. To tam není, dneska. To jsme se právě chceli rozjet To na... sme chceli sa rozjet. Byl jenom s tím, ale přesto slyším. Haleluja. A hotovo. A hotovo. Viek more, to musíme nejak doladiť. Tak jak to budeme? Budeme pohupovat? Ja začnem. Ty začneš? To on ide chmúry, ty ideš Ježiš, ja idem beránku, no to zase budeme všetci. Počkej. Jedu přes kopce. Potom budeš ještě druhý. A potom už budeme všetko. Já bych dal normálně, to Míša, po porádku. Áno, porádku, to je najlepší podľa mňa.